Já vám dneska budu vyprávět příběh. Chci vyprávět příběh o jednom obrovském dobrodružství. Příběh o tom, jak neskutečně velkou výdrž můžou mít omily. O tom, jak obrovskou odvahu to chce, aby se člověk postavil proti většinovému názoru. Příběh o odhalování, které mělo být příběhem celé jedné vědy, které mělo být příběhem velkého množství lidí, ale které se nakonec stalo bojem jednoho jediného člověka. Příběh Jeana-Francoise Champolliona, jehož obrázek, který možná tolik neznáte, to je jeho obrázek v době poté, co rozluštil hieroglyfy a vypravil se do Egypta a splnil si svůj celoživotní sen a egyptský hieroglyf. Je to. Poslední hieroglyfický nápis byl zapsán v roce 436 našeho letopočtu na stěny chrámu ve Fíle, stěny Esetina chrámu. Ten nápis vidíte tady, podařilo se mi najít dokonce překres, takže něco vidíte, protože tady předpokládám, že byste asi neviděli vůbec nic. A je to nápis, který kněz jménem Nesmeter Achem věnoval bohu Mandulidovi, což byl bůh nubijský, meroyský, bůh, kterého Egypťané vzali do svého panteonu. Egypťané jako takový typičtí politeisté se rozhodně, pokud narazili na nějakého jiného boha, tak se rozhodně nehádali, tohle náš bůh je lepší než váš bůh. Ne, oni řekli, váš bůh je teď náš bůh a máme jich víc. A byli hrozně spokojeni. Takže tímhle způsobem oni fungovali a tenhle egyptský kněz zapsal nápis věnovaný tomuto bohu a doufal, že tenhle jeho nápis vydrží věčně a že ho budou lidé věčně číst. Asi netušil, že ho budeme číst po více než 2000 letech a budeme ho neustále vzpomínat jako úplně poslední hieroglyfický nápis, který se nám dochoval. Není jisté, že to je poslední zapsaný hieroglyfický nápis, ale poslední hieroglyfický nápis, který se nám dochoval. Poslední démotický nápis byl napsán nějakých 30-40 let později, rovněž na stěny chrámu ve Fíle. Jinak kněz Nesmeter Achem napsal ten týž text, jak v hieroglyfech, protože ten text byl určen Bohu, tak v démočtině. Ten text byl určen lidem, o kterých předpokládal, že budou chrám navštěvovat, že se tam objeví, protože hieroglyfy v době, kdy kněz Nesmeter Achem žil, patřili pouze Bohu a pár vyvolených. A dá se říct, že hieroglyfy, nebo dlouho se říkalo, že hieroglyfy na 1000 let zmizely z lidského povědomí. Ale ona to není tak úplně pravda. V 7. století našeho letopočtu dobyli Egypt Arabové. A muslimové v téhle době byli asi největšími nositeli učení a vědy v našem kulturním prostoru. Je velmi nepravděpodobné, že by tito lidé, kteří se snažili zkoumat všechno kolem sebe, zkoumali přírodu, přeložili nám texty antických autorů, kdyby je bývali nepřeložili muslimové v Bagdádu, tak my dneska je vůbec nemáme k dispozici, že by tihle lidé se egyptskými hieroglyfy, kterými byli v Egyptě úplně obklopeni, vůbec nezabývali. Samozřejmě, že se jimi zabývali, jen o tom Evropané dlouho vůbec nic nevěděli. Nejzajímavějším z nich, bylo jich hodně, většinou to byli alchymisté, je tenhle člověk Ibn Bakhshia. Kterému je připisována kniha s tímto zvláštním názvem, kniha dlouho očekávaného dosažení znalostí okultních abeced. V níž se nachází asi 50 různých starých, často vymyšlených abeced, mnohdy založených na egyptských hieroglyfech. Spolu s jejich vysvětlením. Tady vidíte kousek, to jsou 3 stránky z té jeho knížky, kde vždycky je velmi často hieroglyf, a u toho vysvětlení s arabským znakem. Co se týče abecedních značek, tak ty hieroglyfy těm arabským vysvětlivkám neodpovídají. Ovšem, co odpovídá velmi hezky, jsou znaky, které značí celá slova, takzvané logogramy. Tak najdeme v knize Ibn Bakhshii sokola, kterého interpretuji jako znak pro Boha.
Byť to v arabském světě nedává žádný smysl, ale pro Egypťany sokol skutečně bohem byl. Najdeme tenhle znak, který Ibn Bahšia interpretuje jako svět, a ono je to město. Ale město v té době byl pro mnohé lidi celý jejich svět. A tenhle znak, což je vlastně muž s atributy vládce, je interpretován jako znak pro vládu, přičemž ve skutečných hieroglyfech je to determinativ, který znamená pána nebo vládce. Takže zase to úplně odpovídá. Jak je možné, že nedokázal přečíst ty fonetické znaky, ty zvukové, ale dokázal mnohdy interpretovat tady tyhle znaky obrazové? Pravděpodobně je to proto, že muslimové, když dobili Egypt a začali se v Egyptě pohybovat, tak velmi rychle navázali blízké vztahy s koptskými kněžími, kteří obývali kláštery a kteří v té době byli nositeli staroegyptské kultury a rozhodně byli nositeli staroegyptského jazyka. Protože koptština, která je dodnes liturgickým jazykem egyptských křesťanů, byla v té době i jazykem mnoha Egypťanů běžně používaným. Koptské kláštery byly mezi muslimskými učenci proslavené za prvé tedy skvělým vínem, ale za druhé také vysokou učeností svých obyvatel. Takže oni byli v čilé kulturní výměně a pravděpodobně přes tyto kopty a přes to, jak se s nimi povídali, jak s nimi fungovali, tak se k Ibn Bahšiovi dostali tady tyhlety a mnohé další znaky. Ono mimochodem do dneška velké množství toponym, to znamená místních názvů v Egyptě, pochází, byť jsou dneska běžnou součástí arabštiny, ze staré egyptštiny. Třeba dnešní místo Sakára pochází od egyptského boha Sokara a tak dál. Bohužel se ale muslimům nepodařilo egyptské hieroglyfy rozluštit, a to hlavně z toho důvodu, že i oni měli k dispozici tady tuto knihu, kterou vidíte tady. Alexandrijský učenec jménem Horapolo, egyptského původu, někdy v 5. století našeho letopočtu sepsal knihu, kterou nazval Hieroglyfika. A tahle kniha byla v 15. století objevena v Řecku na ostrově Andros. Byla objevena její řecká varianta, u níž bylo připsáno, že ji překládal jakýsi Filipos. Kdo byl Filipos, netušíme. Zajímavé na tom ale je, že ta kniha má dvě části. A Filipos v úvodu píše, že zatímco první část téhle knihy se dochovala v pořádku a on ji v zásadě jenom přeložil, tak druhá část se dochovala velmi špatně a on byl nucen tu knihu opravit. Rozumějte, prostě si toho půlku vymyslet. A ono to tomu skutečně odpovídá, protože to, co vidíte tady, pochází z druhé části hieroglyfiky a ani tento muž zholí, ani tyto dvě nohy žádný egyptský hieroglyf nijak nepřipomínají. Mnohé z těch znaků, které se nacházejí v druhé části, řekla bych skoro Filipovy hieroglyfiky, odpovídají spíš řecké než staroegyptské imaginaci. Ale první část hieroglyfiky obsahuje některé skutečné egyptské znaky a dokonce mnohdy obsahuje i jejich správný výklad. Ale důvod, který udává pro to, že se ten znak čte tak, jak se čte, je vždycky bez výjimky naprosto mylný. Dva příklady za všechny. U znaku supa píšou, když chtějí vyjádřit slovo matka, píší supa, protože tento druh nemá samce. No, víme, že sup samce má, asi to věděli i staří Řekové, ale prostě si Horapolon vymyslel nějaký důvod, proč by zrovna supice měla znamenat matku. Důvod je prostý, slovo mut, nebo tak nějak, protože my do dneška nevíme úplně přesně, jak se egyptština vyslovovala, protože nepsala samohlásky a ten jazyk prošel obrovským vývojem, ale přibližně slovo mut znamenalo ve staré egyptštině jak sup, tak matka. A hieroglyf supa proto mohl vyjadřovat i matku.
Pokud jste chtěli vyjádřit supa nebo matku, se potom řešilo dalšími přídavnými znaky. Je to v textu poznat. Čili stejný princip jako hebrejština? Bez těch samohlásek, ano. Stejný princip jako arabština nebo hebrejština. Dokonce i většinový psaní je zprava doleva. Egyptský hieroglyf můžete psát, jak chcete. Tam, kam se ten znak kouká, tak z toho směru čtete. Ale to primární psaní je zprava doleva. Druhý znak je tady, tenhle ten, a zase u toho píše Horapolo. Pokud chtějí vyjádřit slovo síla, píšou přední část lva, protože předek je jeho nejsilnější částí. Tohle špatně na několika úrovních. Tohle je skutečně egyptský hieroglyfický znak, lépe řečeno tři znaky. Znak hat, hieroglyfický znak t, a tohle by měla být spíš čárka, a to prostě jenom znamená, že tenhle znak se má číst jako celý znak. A znamená to předek, nikoli síla. Protože slovo síla se skutečně ve staré egyptštině nebo v hieroglyfech vyjadřovalo části lva, ale tou zadní. Objev Horapolonovy hieroglyfiky vyvolal v renesanční Evropě doslova hieroglyfomány. Každý chtěl nějakým způsobem mít něco společného se staroegyptskými hieroglyfy, ale oni většinou ty znaky, které si ti lidé vymýšleli, psali a tesali je na stěny a různým způsobem se je snažili využívat, s pravými staroegyptskými hieroglyfy neměli co dočinit. Ty důvody byly dva. Jedním samozřejmě, že všichni v té době považovali Horapolonovu hieroglyfiku za ten jeden pravdivý a původní zdroj informací o egyptských hieroglyfech. A druhý ten, že opravdových hieroglyfů kolem sebe Evropané v té době příliš mnoho neměli. Ano, v Římě se nachází pár obelisků, které se nechali dopravit římští císaři, ale není jich mnoho a dokonce jeden z nich obsahuje i takzvané pseudohieroglyfy, což vidíte tady. To jsou značky, které i už staří Římané prostě nějakým způsobem pouze napodobovali obrazové psaní tak, jak si mysleli, že by ho mohli psát staří Egypťané. Takže tohle je způsob, jakým se někteří renesanční umělci a architekti snažili využít egyptské hieroglyfy. Zajímavé je, že přibližně v té samé době dělali úplně totéž i muslimové. Tohle je Pítrýho překres jednoho z náhrobků na muslimském hřbitově z tuším 13. století. A tady tohle velmi připomíná egyptské hieroglyfy. Tohle dokážu přečíst, tohle taky, tohle bych taky přečetla s trochu dobré vůle, tady je krásný M. Dohromady to nedává vůbec žádný smysl. Je k tomu ovšem legenda a v téhle době muslimové dělali to, že pomocí hieroglyfů znova zapsali arabské nápisy, které se nacházejí kolem, a každému tomu hieroglyfu nebo té značce prostě přisoudili nějaký ekvivalent arabské abecedy. Zase s egyptskými hieroglyfy to má společného málo co, možná trošku vizuál. Zase nejzajímavějším produktem renesanční hieroglyfománie je obrovská kniha Pieria Valeriana, která se také jmenuje Hieroglyfika. Pierio Valeriano v ní říká, že vysvětluje veškeré významy staroegyptských hieroglyfů, byť, jak vidíte sami, se staroegyptskými hieroglyfy jeho znaky opravdu nemají vůbec nic společného. Ale hlavně tam píše jednu nesmírně důležitou větu, která ovlivnila veškeré pokusy o ruštění hieroglyfů na zase několik staletí dopředu. A to říká, že pokud hovoříme hieroglyficky, znamená to, že vyjadřujeme veškerou pravdu světa i Boha. A to, že se za hieroglyfy skrývá jakási ultimátní pravda, a že to je jazyk, který Bůh dal lidem, aby pomocí něj mohli tuto pravdu komunikovat do budoucnosti těm, kteří budou mít stejné intelektuální schopnosti a budou Bohem vyvolení. To bylo něco, co si
učenci, kteří se snažili egyptské hieroglyfy rozluštit, mysleli velmi, velmi dlouho. Tady máte pár příkladů. Valerianova kniha má 50 kapitol, tehdy se tomu říkalo knihy, a každá ta kapitola se věnuje různým významům několika zvířat. Tak v první kapitole nalezneme lva. Tady máte dva příklady z té první kapitoly. Tenhle lev znamená slunce a tenhle lev znamená zemi. V druhé kapitole tuším nalezneme slona a nosorožce. Ve třetí kapitole psa a paviána, z nějž jsou tady tyhle ty dva obrázky. Mimochodem tohle skoro egyptský hieroglyf je. Tady vlastně pavián se modlí, teda ne se modlí k měsíci, což by byla chyba, ale modlí se k nebeskému tělesu a ten znak má vyjadřovat adorácio, neboli tedy modlení, vzývání. A paviáni přesně v téhle poloze byli skutečně ve starém Egyptě zobrazováni, jak svým křikem vyvolávají ráno slunce. Takže tady se aspoň trošku trefil. Pes jako kněz, to nevím, kde to sebral. Ve starém Egyptě určitě ne. A potom pokračuje dál s velkým množstvím zvířat a potom různými typy lidí. Kniha je dneska volně k dispozici na internetu, můžete si ji ve vysokém rozlišení stáhnout a docela stojí za to se na to podívat, obzvlášť pokud aspoň trošičku rozumíte latinsky a můžete se podívat, co těmi jednotlivými obrázky Pierio Valeriano myslel. Ještě zajímavějším člověkem než Pierio Valeriano je Giovanni Nanni, který byl ve své době možná známější pod jménem Annius da Viterbo. Člověk, který byl rovněž knězem a člověk, který věnoval většinu svého života propagaci své teze o tom, že staroegyptský bůh Osiris, tedy Usír, přicestoval do Itálie, konkrétně samozřejmě do jeho domoviny Viterba, přinesl Italům zemědělství, naučil je pěstovat víno a stal se zde dobrým vládcem. A to nestačilo. Giovanni Nanni se rozhodl, že svoji tezi také dokáže. Jak byste dokázali něco takového? No, on byl geniální. On vzal obelisk a vytesal na něj hieroglyfický nápis. Ten obelisk zahrabal, o nějakou chvíli později ho s velkou slávou vyhrabal a pozor, rozluštil. A co říkal pravý egyptský nápis, objevený ve Viterbu? Já, bůh Osiris, jsem přicestoval do Viterba, naučil jsem Italy zemědělství, vyhnal jsem z této země obry a přinesl jsem jim víno. Takže až k takovýmto věcem se uchylovali někteří renesanční učenci, nebo spíš falzifikátoři. Ano, samozřejmě, pořád je to stejný, kud jsme lidi, že jo? Ono to fungovalo i ve starém Egyptě úplně stejně. To je na tomto nejlepší nebo nejhorší, záleží na tom, ze které strany se na to díváte a taky, jakou lidskou vlastnost zrovna zkoumáte. Protože ty nejlepší lidské vlastnosti měli lidi od pradávna a ty nejhorší, bohužel, taky. A můžu se jenom zeptat, jako ono se tomu fakt věřilo, jo? Když to vyhrávalo. A tam jde o to, že v té době, já se ještě možná vrátím, jo. Tam jde o to, že v té době se opravdu věřilo tomu, že by teoreticky egyptské hieroglyfy mohlo být i tohle. On velmi málo kdo měl k dispozici skutečné egyptské hieroglyfy. Ten, kdo je k dispozici měl, neměl žádný důkaz o tom, že to skutečně hieroglyfy jsou, protože je neuměl číst úplně stejně, jako nikdo neuměl číst tohle. Takže cokoliv jste vytáhli a pokud jste teda měli jako na to, abyste řekli tak a já to prostě takhle to je a já jsem to fakt našel a já jsem to fakt rozluštil, tak vám jako málo kdo mohl dokázat, že to tak není. Je ovšem pravda, že zrovna Giovanni Nanni, nebo teda Annius de Viterbo, se velmi brzo proslavil skutečně jako falzifikátor a podvodník. Takže oni ti renesanční učenci taky dokázali lecos prohlédnout a to navzdory tomu, že skutečně ty důkazy v ruce neměli. Neměli a měli. Tohleto pochází z počátku 16. století a je to jeden z překresů Baldazare Peruciho. To znamená, tohleto dneska dokážu bez problémů číst. To jsou skutečně egyptské hieroglyfy. Překres obelisku. Těch on vydal několik. Takže od samého začátku měli přístup k egyptským hieroglyfům i v té renesanci. Problém byl, že vedle
těchto egyptských hieroglyfů, což je úplně přesně a správně hieroglyf ze starého Egypta, se nachází tohle, což je taky správně překresleno. Pochází to z vlastně úplně stejného obelisku, který vztyčili ale už Římané a jsou to římské pseudohieroglyfy. Ale to oni v té době neměli šanci poznat. Protože to bylo prostě úplně stejný. Dokonce se někdy stalo, že na jedné straně téhož obelisku bylo tohle a na druhé byly ty pseudohieroglyfy. V době, kdy jste nedokázali hieroglyfy číst, nemohli jste poznat, co je co. Byť se to samo sobě úplně nepodobá. V 17. století už se začalo pomalu zjišťovat a určovat, co hieroglyfy jsou a co jsou buď to římské, nebo dokonce moderní pseudohieroglyfy. Herbert von Hohenburg vydal obrovskou knihu, která se jmenuje Thesaurus Hieroglyphicorum a v níž jsou opravdu shromážděny veškeré hieroglyfické nápisy, které v té době byly Evropanovi k dispozici. Ku podivu v té době tam nejsou žádné pseudohieroglyfy, on skutečně dokázal rozlišovat mezi egyptskými a pseudoegyptskými nebo neegyptskými znaky. Ale jak uvidíte, tak ještě dlouho strašily různé pseudo předměty, falza a pseudohieroglyfické nápisy a stály v cestě nějakým větším snahám o to rozluštit staroegyptské písmo. Teze Pieria Valeriana, že staroegyptské hieroglyfy vyjadřují ultimátní pravdu o lidech i Bohu, stála na základě veškerých luštitelských pokusů prvního člověka, který udělal nějaký skutečný krok směrem k rozluštění hieroglyfů, což byl Athanasius Kircher, jezuita a učenec, o němž se říká, že to byl poslední člověk, který věděl vše, neboli poslední renesanční člověk, kdy poté, co Kircher zemřel, tak už se lidé museli více specializovat, protože prostě to vědění už bylo tak obsáhlé, že už nebylo možné být odborníkem úplně na všechno. A Athanasius Kircher poznal jednu nesmírně důležitou věc, a to, že koptština je stejný jazyk jako stará egyptština, pouze její novější verze. On měl to obrovské štěstí, že v době, kdy byl jmenován do jezuitského řádu a povolán do Říma, tak se do Říma dostaly knihy, které z Egypta a dalších muslimských zemí přivezli různí cestovatelé. A mezi těmito knihami byly gramatiky a slovníky arabsko-koptské, které právě v Egyptě sestavili muslimští arabští učenci. A samozřejmě Kircher arabsky uměl, o tom se vůbec nemá smysl bavit, uměl latinsky, uměl řecky, uměl arabsky, uměl aramejsky a ještě bych mohla chviličku pokračovat. Ti lidé v té době byli neskutečně, zabýval se matematikou, astronomií, lékařstvím a zase bych mohla chviličku pokračovat. A on nabyl přesvědčení, že koptština je základem rozluštění egyptských hieroglyfů. A vydal velmi záhy knihu jménem Prodromus Coptus Sive Egyptiacus, kde už v tom názvu vidíte, že Coptus je Egyptiacus. Koptský je egyptský. Už pouze v tom názvu. Prodromus je něco jako prolegomena, něco jako předběžná zpráva o koptském jazyce. A už v téhleté knize, která ukazuje, jak funguje koptština, tak zároveň oznámil vytvoření nové a zcela fungující metody rozluštění staroegyptských hieroglyfů. Kircher totiž nikdy koptštinu nepovažoval za svůj cíl. Koptština byla pro něj pouze cestou k cíli, jímž mělo být rozluštění hieroglyfů. On byl poměrně brzo pověřen zpracováním jednoho z římských obelisků a ten svůj překlad a interpretaci obelisku vydal v knize, která se jmenuje Obeliskus Pamphilius. A to, co vydal v téhleté knížce, která byla poměrně útlá, byla jeho první knihou o staroegyptských hieroglyfech, tak už tam ukázal tu svoji novou, skvělou metodu luštění hieroglyfů. My si to ukážeme na jiném obelisku, na obelisku, který stojí před kostelem Santa Maria Sopra Minerva v Římě. Vypadá takhle krásně.
toto není staroegyptský podstavec, ten tam přidělali v době renesance, kdy byl ten obelisk znovu vztyčen. A jinak ten slon s obeliskem na zádech je taková Fata Morgana z jiné renesanční knihy, která se rovněž věnovala pseudohieroglyfům a nesla název Hypnoerotomachia polyphili. Už z toho názvu vidíte, že to byla pěkná divočina a skutečně byla. A takovýhle obrazů tam bylo více než dost. Na každé straně obelisku, který pochází ze Sají a byl vztyčen v době 26. dynastie za krále Vahibrea, je Vahibreova titulatura plus nějakých pár dovětků, jak je milovaný bohyní a tak dále a tak dále. Nic moc tam není. Tahle ta strana, tohle je Kircherův přepis, vidíte, že ještě v té době úplně nedokázali ty hieroglyfy přepsat tak, jak skutečně vypadaly, ale už se dají číst. Ten prostředek je skutečně strašně špatně, či to mě samotný trvalo docela dlouho, než jsem vyluštila tu prostřední část. Tady si myslím, že by měl být pták, ale nejsem si jistá, tak jsem o tom radši nepřepisovala. Ale to, co vidíte tady, tenhle ten maličký kousek, což je tohle, vysvětluje Kircher takto. Hemfta, nejvyšší duch a archetyp, proniká svou ctností a dary do astrálního světa, jenže slunečním duchem jemu podřízeným, z nějž vychází vitální pohyb hmotného či elementálního světa a vzniká množství všech věcí a rozmanitosti druhů. Tady jsem tu latinu vzdala, se přiznávám. Ono to je fakt strašně těžký. Hemfta mimochodem taky neexistuje, to byl taky takový Kircherův oblíbený sluneční bůh. A ve skutečnosti celý tenhle nápis prostě jenom udává titulaturu egyptského panovníka. Jak se Kircher dostal k něčemu takovému a je zatím jeho šílenství nějaký systém? No je. Kircher skutečně vysvětloval podobné skupiny znaků velmi podobným způsobem a viděl zatím poměrně složitou neoplatonskou hermetickou filozofii. V době, kdy Kircher ty texty četl, tak právě novoplatonismus a hermetismus byly velmi, jak se to řekl, v módě. Všichni učenci tady těmto tezím věřili, nebo valná většina z nich. A hlavně, pokud jste byli Kircher a přečetli jste si všechno, co bylo do vaší doby o staroegyptských hieroglyfech napsáno, tak jste neustále naráželi na to, že egyptské hieroglyfy jsou vysoce symbolickým písmem, v němž se staroegyptští kněží snažili schovat ultimátní pravdu o světě před obyčejnými lidmi a přečíst je dokáže pouze intelekt jim rovný, který byl vyvolený Bohem. A pokud tomuhle věříte, složíte tohle. Poměrně jednoduše. Co může být hermetičtější než tohle? Ne všichni samozřejmě Kircherovi věřili, i když jich bylo hodně. Jednou z takových prvních vlaštovek, kteří naprosto odmítali novoplatonské a hermetické teze Kircherovi, byl anglikánský kněz William Warburton, který ve své knize Divine Legation of Moses celou jednu kapitolu, nebo zase knihu, věnoval egyptským hieroglyfům. Nesnaží se je luštit, ale je tam neskutečně zajímavé, že on egyptské hieroglyfy pojednává v kontextu jiných starověkých písem a snaží se přijít na to, jak fungují v kontextu běžných písem jazyka. Ještě nějakou chvíli trvalo, než tuhle jeho tezi dokázali ostatní přijmout. Ovšem bohužel, první věc, která se odehrála po té, co byly jakž takž přijaty Warburtonovy teze, bylo, že se s pověstnou vaničkou vylilo i dítě. A učenci, kteří se snažili rozluštit hieroglyfy, prohlásili, Kircher nemá pravdu v ničem, takže koptština je k ničemu. A jak budeme luštit egyptštinu? No přece přes čínštinu to si je podobný. A došli tak daleko, že dokonce hledali způsob, jakým staří Egypťané mohli osídlit Čínu. Zcela vážně posílali depeše do Číny, a to nebylo jako teďka, že napíšete mail a do půl hodiny
hodiny vám z Číny napíše Tintia, že ano, e-mail jsem dostala, píšu vám tohle, tohle, ještě máte Google překlad, takže nemusíte ani umět čínsky. Ne, oni to museli napsat čínsky. Poslali to a posílali některé texty a do Číny a ptali se těch čínských učenců, jestli tím to náhodou něco nepřipomíná. A čínští učenci jim neustále zpátky psali, vůbec nic nám to nepřipomíná. A oni byli hrozně nešťastní tady, ty filologové, kteří se snažili luštit hieroglyfy. Nejenom, že se snažili luštit hieroglyfy přes čínštinu, ale dokonce se snažili luštit nebo srovnávat čínštinu a hieroglyfy přes tady tuhletu bistu. Vy asi dneska na první pohled poznáte, že egyptská není v době, kdy se o egyptském umění vědělo opravdu velmi málo, tak to tak jasné nebylo. Bista byla v té době v muzeu v Turíně, byla vyrobená z něčeho, čemu říkali tehdy alabastr, on to taky alabastr úplně nebyl, a byla popsaná nějakými zvláštními znaky. A tak se ti, kteří se snažili rozluštit egyptské hieroglyfy, rozhodli, tohle je bista bohyně Eset a tohle jsou hieroglyfy. Celý to takhle krásně přepsali a tady vidíte, jak to srovnávají s čínskými hieroglyfy. Toto vzali, poslali do Číny a zpátky jim přišlo, my tam žádnou podobnost s těmi našimi znaky nevidíme. Poměrně záhy na to se ozvaly hlasy, že tahle věc nemá s Egyptem vůbec nic společného. Přišlo se na to, že to je moderní falzum a ty znaky, které jsou na tom napsány, jsou jakési zvláštní značky zvěrokruhu. Jednu pozitivní věc, ale přece jen tahle slepá odbočka k čínštině měla. A to, když se Abbé Barthélemy, který uměl jak čínsky, tak různé orientální jazyky, podíval na staré čínské nápisy a podíval se na egyptské texty, tak jak v té době už byly k dispozici, a povšiml si podobností různých rámečků, které se vyskytovaly jak v čínských, tak v egyptských textech. Tyhle rámečky v čínských textech obsahují jména. A Abbé Barthélemy si řekl, vždyť by ty egyptské rámečky taky mohly obsahovat jména. Nazval je kartuše a objev kartuší v egyptských textech byl jedním z obrovských kroků vpřed, když se potom další snažili luštit egyptské písmo. Takže oni i ty zcela slepé uličky občas můžou úplně náhodně vést k nějakému objevu. Ostatně už Cibrman řekl, že někdo musí ukázat, i kudy to nejde. Že? Ale samozřejmě největším bodem zlomu bylo objevení rosecké desky. Proč? Protože deska obsahovala, tady je ještě rekonstrukce, deska obsahovala tentýž text ve třech různých písmech. A to se vědělo okamžitě, protože to, že deska obsahuje tentýž text ve třech různých písmech, je napsáno na konci řeckého textu a řecky samozřejmě v té době každý, kdo si chtěl říkat učenec, musel umět vybit čemerska. Takže si to tam přečetli, napsalo se tam, že tentýž text má být napsán písmem bohů, míněno hieroglyfy, písmem dopisů, míněno démotickým písmem a písmem řeků, samozřejmě míněno řečtinou, do všech chrámů celého Egypta. Že dokonce se vědělo, že by těch roseckých desek mělo být víc. My dneska máme k dispozici asi 5 kopií rosecké desky. Jedna obsahuje neúplnou kopii pouze hieroglyfického textu. Z těch dalších máme fragmenty, ale vypadá to podle nich, že skutečně obsahovali vždycky tu písmenou verzi téhož textu. Tady je rekonstrukce rosecké desky, což je kněžský dekret ve prospěch Ptolemája V. Epifana, v němž se říká, že tomuto králi má být v každém z egyptských chrámů vztyčena socha. Je tam velmi složitým způsobem popsáno, jak má být tato socha vzývána. A je tam popsáno, co vše dobré tento král pro Egypt učinil, včetně toho, že potlačil vzpouru starých Egypťanů proti řeckým vládcům. To je taky dobré pro Egypt, protože Egypt je teď hezky stabilní. Je to psáno z pohledu těch řeckých vládců, kterým byli egyptští kněží v té době už nuceni sloužit. A
každém případě obsah rosecké desky není zdaleka tak zajímavý jako to, že ten text na ně byl napsán třemi různými písmy a v době, kdy většina učenců věřila spíše Kircherovi a domnívala se tedy, že pokoušet se luštit egyptské písmo je naprosto zbytečné a jediné, kam to může vést, je, že si z vás budou jiní dělat legraci, tak najednou objevení tady tohoto textu znova vzedmulo novou vlnu zájmu a nové pokusy o luštění egyptského písma. Rosecká deska byla objevená francouzskou expedicí, ale velmi záhy Francouze z Egypta vyhnali Britové a rosecké desky se zmocnili. Francouzům zůstalo pár opisů a důsledek toho, že byli Francouzi vyhnáni z Egypta, byl mimo jiné to, že Jean-François Champollion, rozluštitel egyptského hieroglyfického písma, roseckou desku nikdy v životě neviděl. Teď je v Britském muzeu. Tak a teď koukám, že mi to nechce hlubovat. Až budu posílat tady. Aha, už to vidím. Určitě se vzteká. Už to funguje. Tady jenom vidíte jednu z dobových britských karikatur, jak francouzské učence z Egypta vyhánějí egyptští krokodýly. Ta rivalita byla skutečně obrovská. A to, že bylo objeveno něco, o čem si tehdy všichni mysleli, že je klíč k rozluštění hieroglyfů, bohužel vůbec neznamenalo to, že by se celá vědecká komunita spojila a pokoušela se egyptské hieroglyfy rozluštit. Ne, byli to jednotliví učenci, kteří seděli doma za asi takového světlu lampičky a bránili se tomu, jak jim všichni ostatní vší silou házejí klacky pod nohy. Úplně prvními, kdo se pokusili s roseckou deskou vypořádat, Champollion byl v té době ještě velmi mladičký, byl Sylvestre de Sacy, kterého vidíte tady, což byl Champollionův učitel. A de Sacy se rozhodl, že se napřed podívá na démotickou část textu, protože právě ještě stále se domníval, že hieroglyfy jsou symbolické a to rozluštit nedokáže, ale s tou abecední démočtinou by si nějakým způsobem přece jen poradit mohl. Dokázal identifikovat jméno Ptolemaios a svůj postup v době, kdy potom s deskou končil, nepředal svému, jak on sám věděl, nejnadějnějšímu žáku Champollionovi, s nímž se neschodl na francouzské politice, ale svému jinému žákovi, švédskému diplomatu a filologovi Johanu Davidu Åkerbladovi, který dokázal to luštění démotického písma posunout ještě o velký krok dál. Vytvořil démotickou abecedu a z těch jeho 26 znaků bylo 14 identifikováno správně. Dál se luštění démočtiny nedostal, a to z jednoho jediného důvodu. Tak jako přesvědčený o tom, že egyptské hieroglyfy jsou symbolické a vyjadřují nějakou ultimátní pravdu, stálo v cestě jakýmkoliv snahám o rozluštění hieroglyfů, tak Åkerbladovo naprosté přesvědčení, že démočtina musí být abecední písmo, ho zarazila v jakémkoliv dalším možném úspěchu. Mezitím v Británii pracoval na rosecké desce jiný učenec. Lékař, matematik, filolog Thomas Young. Thomas Young sice uměl koptsky, ale nevěřil tomu, že by koptština mohla být tím důležitým krokem nebo tím důležitým pomocníkem k luštění staroegyptského písma a vrhnul se na to prostým srovnáváním řeckého, démotického a hieroglyfického textu. Tohle jsou mimochodem autentické Youngovy poznámky, které byly před několika lety objeveny v britské knihovně. Tohle jsem ukradla ze strany Guardianu. Ale protože s britskou knihovnou sice jednáme, že by nám to půjčili, ale nevím, jestli se nám to podaří. A říkala jsem si, že tohle totiž tak krásně ukazuje ten jeho naprosto mechanický systém, jak to luštit. A on tím, jak nevěřil tomu, že by mohl využít koptštinu, tak neměl způsob, jak vlastně proniknout do toho, jak skutečně jazyk funguje, ale tím srovnáváním s řečtinou se mu podařilo identifikovat
poměrně velké množství slov a celých frází. Tady jsou jména, správně identifikoval jméno Ptolemaios, jméno Berenike, tohle úplně ne, ale potom vlastně dokonce správně identifikoval jméno Epifanes, teda blbě přepsaný, jo, ale Epifanes znamená ten, který se objevuje. A i to jsem ukázal, ale nevěděl, co to znamená. Jo. Eucharistus znamená dobrý, to má taky vlastně v pořádku, tohle už taky ne. Zrovna tak tady správně identifikoval znak pro Boha, bohyni, slunce, tofta, usíra, esetu, krále, syna, život, věčnost ne úplně, ale trochu, jo, tady je blízko, ten jenž žije věčně, píše nesmrtelný, ale to je vlastně v pořádku, den, měsíc, rok, chrám, číslovky a tak dál. Povšimněte si, že ale nikde nepíše, jak by se to v té egyptštině mělo číst. To on netušil. On netušil, jak ta slova mohla znít, jak vypadala jejich fonetická část, ale prostě tím srovnáním s řeckým textem dokázal z toho hieroglyfického textu přece jenom pár slov vytáhnout. Tohle je mimochodem dodatek dopisu, který Thomas Young psal William Banksovi, který vozil z Egypta do Evropy různé památky a on mu v tom dopise píše, ať se prosím v oblasti Rašídu podívá, jestli by tam nebylo možné najít ten úlomek rosecké desky se zbývajícím hieroglyfickým textem a ať přiveze cokoliv, co je popsáno hieroglyfy, protože prostě potřebuje další materiál. Velmi dobře si byl vědom toho, že ten materiál je důležitý a že mu chybí. Jan ale tímhle postupem nikdy nemohl hieroglyfy rozluštit. Byť se v době, kdy své výsledky vydal v článku o Egyptě a egyptských hieroglyfech pro Encyklopedii Britanniku, celý svět byl přesvědčen o tom, že tím, kdo udělá ten velký krok vpřed, bude právě Thomas Young. Ale v té době už ve Francii na hieroglyfech pracoval úplně jiný člověk. Jean-François Champollion, který v 11 letech se poprvé setkal s hieroglyfy, v 16 letech se stal profesorem koptštiny na univerzitě v Grenoblu a velmi záhy dokázal to, co mnozí před ním považovali za úplně nemožné. Říkala se 16 letech? 16 letech. On se v 9 letech naučil, on byl synem obchodníka s knihama, takže on tak jako bydlel v Coffee and Books, jo. A mohl sám se vzdělávat díky těm knížkám, kterými byl obklopen úplně od malá. V 9 letech uměl dokonale řecky a latinsky, takže se začal učit aramejsky, začal se učit persky, začal se učit další jazyky. V těch 11 letech mu byly představeny egyptské hieroglyfy, on se rozhodl, že prostě tohle je tak úžasný, že to rozluští. V 11 letech prohlásil, já rozluštím egyptské hieroglyfy. Asi se mu tehdy všichni smáli, ten smích je poměrně brzo přešel. Velmi brzo, když si sehnal všechny možné knihy, všechnu možnou literaturu o egyptských hieroglyfech, tak mu došlo, že ten klíč bude koptština. Takže se začal učit koptsky. A začal se učit koptsky tak, že nejenže přečetl všechno, co bylo k dispozici, ale on si začal sám v hlavě překládat věci do koptštiny. Takže potom někdy, když mu bylo asi 18 let, tak napsal svému bratrovi, že se mu zdají sny v koptštině. A když cokoliv ho napadne, tak si v hlavě překládá do koptštiny a mluví sám se sebou koptsky, protože není nikoho jiného, kdo by mu rozuměl. A takový kopt už se z něj stal. A dokonce docházel na koptské bohoslužby do kostela svatého Rocha v Paříži, který máte tady, to je Champollionův kostel, kde poslouchal koptské mše, aby se mu ta koptština skutečně dostala do těla. Já se pokusím vám jí pustit, že to je něco, k čemu se normálně nedostanete, ale nevím, jestli se mi to podaří. Thank you.
Nic bližšího starověké egyptštiny nikdy v životě neuslyšíte. A Champollion chodil a poslouchal tady tyhle ty mše, které v té době musely znít úplně stejně. A učil se koptsky proto, aby dokázal v budoucnu rozluštit staroegyptský jazyk. On, ale už mlč. Tak. Jak jsem říkala, on roseckou desku nikdy v životě neviděl. A v době, kdy s ní začal pracovat, tak měl tady tuhletu, to je údajně přímo obtisk, se kterým pracoval Champollion. Dneska visí v muzeu. Tak napsal do britského muzea žádost, aby mu poslali lepší kopie rosecké desky, protože se snaží rozluštit hieroglyfy a velmi by mu to pomohlo. Netušil v té době, že tahle žádost přistane na stole Thomase Younga, který byl sám o sobě přesvědčen, že rozluští egyptské hieroglyfy. Troufalost mladého Francouze ho neskutečně naštvala a samozřejmě žádnou kopii rosecké desky mu nikdy neposlal. Takže Champollion nikdy nic lepšího než tohle neměl a nikdy s ničím lepším než s tímhle nepracoval. K obrovskému štěstí rodícího se oboru egyptologie se rosecká deska nakonec ukázala nebýt až tak velkým klíčem k rozluštění hieroglyfů, jak si tehdy všichni mysleli a jak si možná mnozí myslí dodnes. V každém případě Champollion velmi brzo identifikoval jméno Ptolemaios, které vidíte tady přímo z rosecké desky, tady přepsané do editoru a tady potom Ptolemaios i v démočtině. Dál se ovšem nedostal. A dál se nedostal z toho důvodu, že když se na ten text podíváte, tak vidíte, že právě hieroglyfického textu asi 2/3 chybí. A chybí zejména ta část na začátku, kde se vyjmenovávají jednotliví členové Ptolemajovy rodiny, která by se právě bývala mohla stát tím klíčem, pomocí kterého by se dala rozluštit fonetická část egyptských hieroglyfů. Champollion to ale nevzdal, i když měl jenom ošklivou kopii rosecké desky a navíc zjistil, že s tou roseckou deskou se daleko nedostane. A díval se dál. A druhým důležitým krokem byla zase kopie, protože je zase v Anglii, Banksova obelisku, která se mu dostala. Obelisk pochází z Fíle a je na něm věnování Kleopatře a jméno Kleopatra je napsáno v řečtině na podstavci. To znamená, Champollion si byl díky čínštině vědom toho, že kartuších se skrývají jména bohů nebo králů. A tím pádem dokázal toto identifikovat jako jméno Kleopatra. Teď už měl s čím pracovat. Ptolemaios a Kleopatra. Několik znaků se shoduje a jsou přesně na těch správných místech, kde by měly být. V tomhle okamžiku měl Ptolemaios základní sadu jednokonsonantních značek, jednosouhláskových značek, která mu říkala dvě věci. Za prvé, egyptské hieroglyfy skutečně vyjadřují zvuk, nebo mají zvukovou hodnotu. Za druhé, přinejmenším ve jménech řeckých vládců mohou být abecedy. Co s tím dál? Tohle byl obrovský krok, ale ještě to nebyl ten největší krok, ještě to nebyl okamžik, kdy mohl říct, vím, jak fungují staroegyptské hieroglyfy. Protože tohle je pořád pouze zápis cizích jmen. Ten největší průlom přišel v době, kdy se Champollionovi dostali do ruky kresby jeho přítele Nikolase Iota, který byl rovněž členem Napoleonovy výpravy a kreslil autentické egyptské kartuše přímo v Egyptě. A první je jméno tady tohle. A pojďme si to projít, jako kdybychom byli Champollion. Co víme? Že je to nějaký panovník a že tyhle znaky jsou s Ptolemaios, tyhle znaky jsou s. Tohle věděl, kdyby nic jiného z čínštiny, že to je slunce. Slunce se koptsky řekne Ra. Znal Champollion v té době nějakého egyptského panovníka. Ra něco s. Přesně tak. Champollion. Jo? Ramses. A co by to mohlo znamenat?
Kopcky míse znamená zrozený, rodit. Ze slunce zrozený je krásné jméno pro egyptského krále. Pak už stačilo podívat se na další kartuši, kde už věděl, že má zase mses. A tenhle znak, co jste viděli, ten rozluštil už Jank. To je Toft, bůh písma, Ibis. Toft neboli Hermes, Tutmóze, rovněž král, který byl znám už z Bible. V tomhle okamžiku se Champollion zvedl, přeběhl jednu z velkých pařížských ulic, doběhl do kanceláře svého bratra, zakřičel nám to a na 5 dní upadl do komatu. Jeho bratr Jacques Joseph byl přesvědčený, že umřel v první chvíli. Fascinující je, že o pouhých 14 dní později prezentoval Champollion na půdě Francouzské akademie výsledky své práce v tom slavném Lettres à Messier Dacier, ve kterém vlastně ukázal, jak fungovaly abecední znaky staroegyptské hieroglyfické abecedy, jak v démočtině, tak v hieroglyfech. Mimochodem, ten text má 4 přílohy a každou tu přílohu Champollion podepsal jinou hieroglyfickou variantou svého jména. Jmenovat se Champollion, tak se líp nepodepíšu staroegypticky. Takže už to tehdy napsal krásně. Druhá hodně zajímavá věc je, že byť on už v té době si musel být naprosto jistý, že obdobným způsobem fungovaly hieroglyfy i ve starém Egyptě, tak to v tom celém textu, který má asi 40 stran, přešel jednou větou. A celý ten text se věnuje řeckým a římským jménům. Důvod úplně nevíme, ale víme 2 věci. Víme za prvé, že na sepsání tohoto textu měl Champollion neskutečně krátkou dobu. A druhá věc byla, že on byl neskutečně opatrný s publikací svých výsledků. On měl obavu z toho, aby nevydal něco, co bude špatně, a tak na tom tak jako seděl dlouho, jo? Proto taky se celý svět domníval, že hieroglyfy rozluští první Jan, a ne Champollion. Můžu se jen zeptat, jak se tam vypořádal teda s těma samohláskama? On ještě v té době ty samohlásky, jak to vidíte tady, jo? On prostě to si to tam dodal. A některé znaky považoval už tehdy, což byl taky velký pokrok, jo? Některé ty znaky považoval za slabiční. A jinak protože Egypťani právě proto, aby mohli zapisovat ta jména Řeků a Římanů, tak používali souhláskový a polosouhláskový znaky jako samohlásky, tak on vlastně v té době považoval za samohláskový znaky. A to v tomhletom dopise teda už té akademie jakoby nastínil, jak se pracuje. Jo, jo. Tohle jo, nic víc. Ale zajímavý je, že o 2 roky později vydal gramatiku egyptštiny, nebo takový nástin egyptské gramatiky, taky to ještě není úplně, kde už dokázal přečíst obrovské množství skutečně egyptských textů. A když vám ukážu rozdíl, jak četl v roce 1824 text Champollion, což je tady, a jak ho čteme dneska my, tak daleko to od sebe není. A byly to pouhé 2 roky potom, co vůbec poprvé dokázal přečíst první autentické egyptské jméno. Champollion potom pracoval neskutečně freneticky a napsal i obrovskou egyptskou gramatiku, která sice nebyla za jeho života vydána, ale byla teda vydána posmrtně. A vám tady pustím ještě pohled do hlavy génia, tohle je z Champollionových zápisníků. A neskutečně pilně pracoval, vůbec se nezastavil, dostal se do Egypta, ale pravděpodobně už v té době tušil, že nemá příliš času a 10 let potom, co rozluštil hieroglyfy, pouhých 41 letech zemřel. Pravděpodobně říká se, že na absolutní vyčerpání. Což je pochopitelné, když si uvědomíte, co dokázal za neskutečně krátkou dobu. Ale nechci skončit takhle smutně, spíš jde o to, že on dokázal se postavit veškerým protivenstvím, která proti němu stála od počátku, když vydal první nějaký nástin toho, že by egyptské hieroglyfy mohly fungovat tak, jak tady opravdu fungují, tak se proti němu strhla obrovská bitva různých tehdejších učenců, že přece už Kircher říká, že to funguje takhle a tohle je úplný nesmysl.
A on si prostě dokázal stát za svým a dokázal to, prostě dovedl to do zdárného konce. I on sám byl odměněn, protože v tom roce 1822, kdy prezentoval Lettre à Messie Dacier na Pařížské akademii, tak ten sál byl úplně zaplněný, protože velmi rychle se roznesly zprávy o tom, že se tam bude dít něco zajímavého. V publiku byli všichni jeho rivalové, včetně Sylvestra de Sassyho, včetně Thomase Younga, a v tom okamžiku mu všichni tleskali, v tom okamžiku byli všichni absolutně přesvědčeni a v tom okamžiku ho všichni uznali jako nesporného rozluštitele egyptských hieroglyfů. Byť se někteří později měli znovu obrátit proti němu, ale to už je úplně jiná historie. Já vám moc děkuji za pozornost, trošku jsem to protáhla, ale jenom malinko, a doufám, že se vám, že to bylo pro vás zajímavé, a samozřejmě všechny dotazy. Děkuji.